Takže čau, já vás vítám u mého prvního tutoriálu a dnes si ukážeme, jak na mobilu na Minecraftu si vytvořit svůj vlastní server na Minecraft Pocket Edition. Takže dáte vyhledat lead, stačí napsat lead servers for Minecraft PE, to si nainstalujete, otevřete. Já už tu jeden server mám, takže na tomhle účtě, takže vám jenom ukážu, jak už je to, když už je to hotový. Vytvořit si je to úplně jednoduché. Vytvoříte si ho vlastně tím způsobem, že dáte server status na zapnuto. Poté se vám tady zobrazí adresa a port. Já mám ty dvě, můžete se když tak na ten server napojit. Adresu a port si opíšete, anebo zapamatujete, pokud jste dobří. A potom se tady dá nastavit game mode, survival, creative, adventure nebo spectator. To je na vás, já hraju s kamarádem na survival, přijde mi to nejlepší, těžíte si suroviny a tak. Mapy, standardní, normální biomy, flat, to je rovina, a biomes beta, to nevím co je, bych se přiznal. Spawn, to je když jste admin, tak můžete postavit třeba smály 8 bloků najednou, kliknete a 8 bloků, ale já tam žádný adminy nemám, já jsem normální hráč. Pak access mode public, nebo privát je snad na jednu Wi-Fi, když si s kamarádem na jednu Wi-Fi a public je prostě, se může připojit každý. Pak tady máte max users, to je počet hráčů maximální, co na tom serveru může být. Tam vidíte, že tam jeden. Pak je tady players vs player, to je, že do sebe hráči můžou bojovat, jakoby mlátit. To mám vyplé. A pak je tu always day, to je, že sakra. Takže jsem zpět, se omlouvám. Omylem kliknul na tohle, ono se déle nahrává. Pak tady máte always day, myslím, že u toho jsem skončil. Tady si zapnete, jestli má být pořád den. Já to mám vyplý, chci i noc, protože si nastavit spawn point a tak. Bych nemusel pořád vybíhat. A potom jsou tu premium futures, to si zapnete, co můžete zapnout jenom, když si zaplatíte nějaký peníze do té hry, do té aplikace. Tak potom si tady můžete dát i heslo a jiné věci. Nekonečný svět. Jsem zapomněl zmínit, že je omezený, ale je to docela velké, takže jsem dá v pohodě hrát. Tak teď už abych přešel, jak si najít server Minecraftu. Takže jdeme do Minecraft Pocket Edition. Dáte play, já už tady ten server mám, ale dáte nový plus. A sem si napíšete jméno, jaké chcete. Tady třeba YouTube. A sem si napíšete tu IP adresu, kterou jste si přepsali na ten papírek. A sem si dáte stejně ten port, který jste si dal na ten papírek. A potom jdete sem na ten server. A tady už hrajete. Já už to mám. Já jsem to s kamarádem. Už ale to je jedno. Takže takhle. To je ono. To je asi pro dnešní tutoriál, to je vše. Já doufám, že se vám líbil. Pokud ano, můžete zanechat like, případně nějaký komentář, co by se dalo zlepšit. Také budu dát odběr. Já děkuji za zhlídnutí a čau.